Člověk při čtení hledá poučení, zábavu a napětí. Hlavně však hledá sebe. Radek Ptáček je první profesor lékařské psychologie v České republice, klinický psycholog, soudní znalec i psychoterapeut. Je vedoucím oddělení vzdělávání České lékařské komory, autorem nebo spoluautorem 15 knih a za mimořádný tvůrčí počin získal cenu Bedřicha Hrozného. A tak bych mohla ve výčtu profesí a ocenění nejspíš pokračovat ještě dlouho. Zdá se vám to na život jednoho člověka příliš? A to je teprve začátek toho, co jej samotného definuje. Jaké knihy ho inspirují, to se dozvíte ve čtení těmění. Radku, vy mi trošičku fušujete do řemesla, protože jsem koukala, že na vašem Facebooku hodně nabádáte lidi ke čtení a inspirujete skrze různé knihy. Jakou knihu byste teďka v poslední době nejvíc doporučil lidem, aby si přečetli? Jakou knihu bych doporučil? A těch knížek, které čtu, je strašně moc. Takže i když jste mě řekla, že si mám přinést nějakou knížku, která mě nejvíc ovlivnila, tak v té záplavě, v té obrovské knihovně, kterou mám, tak jsem v podstatě měl velkou práci. Nicméně, když to vezmu, tak že knížka, která mi přišla do rukou naposledy, je knížka, která se jmenuje Pečuji o své démony. Je taková hodně nepsychologická knížka, protože jde až trošku na úroveň nějaké mystiky, převážně tibetské mystiky. A napsala ji americká autorka, která jako jedna z prvních žen ze západu získala vysoké zasvěcení buddhismu. A je to vlastně taková zajímavá knížka o tom, abychom nahlédli do svého nitra a nebáli se toho špatného, co třeba tam je, protože nás to může i poměrně významně posunout dál. Takže práce se stíny v podstatě. Tak, přesně. A já, když jsem tu knížku viděl poprvé, jak jsem si říkal, ježišmarja, co to je, abych v životě nevzal do ruky, ale a pak se ta knížka ke mně tak jako vloudila trošku, až jsem si říkal, tak se podívám a zjistil jsem, že to je nejenom velmi zajímavá autorka, ale že ten text je mimořádně čtivý a vlastně a ukazuje to, že v té moderní psychologii, což tady v tom případě například Carl Gustav Jung mluví o stínu, a tak v té moderní psychologii vlastně často překládáme pouze to, co bylo vymyšleno před dávnými věky nebo v nějaké lidové moudrosti. Co čtu já sám pro sebe, tak to jsou knížky, které mě nějakým způsobem inspirují. My jsme vlastně v obrovské záplavě informací a všechny ty informace, které vstupují do vaší hlavy, a tak nějakým způsobem nalaďují a to vaše vnitřní vibrace, když to řeknu trošku nepsychologicky. A když čtete hezký inspirující věci, tak přestože byste už je tisíckrát znali a slyšeli, tak každý to řekne trošku jinak, a tak to má nějaký vliv na to a vnitřní naladění. Takže to, co si pouštíte dovnitř, vás pak nějakým způsobem žije. Já jsem moc ráda, že o tom mluvíte, protože předtím, než jsme začali natáčet, tak jsem se vás ptala, jak se díváte na čtení detektivek, protože já mám pořád ten pocit, že opravdu v momentě, kdy někdo čte ty detektivky, tak ho to nějakým způsobem ovlivňuje a právě přitahujete trošičku to zlo. Je to tak, je to tak. Je to vždycky o tom, že toho nebo to, co si pustíte do hlavy, a vás nějakým způsobem ovlivňuje, vás nějakým způsobem formuje, přesně formuje váš pohled na svět, takže chtě nechtě si naši psychiku můžeme představit jako takový velký kontejner. A teď je na vás, co do toho kontejneru házíte. Jestliže tam házíte jednu detektivku za druhou, kde, jak jste vy řekli, krev stříká z každé strany, a tak dříve či později se to ozve. Stejně, a jako když koukáte na horory, tak není možné, aby se to nějakým způsobem neprojevilo. Která kniha vás teda hodně zasáhla, ovlivnila? Těch knížek je strašná spousta a vůbec to nebylo jednoduché projít tu virtuální knihovnu. Samozřejmě narážel jsem na ty tituly, které by asi přinesl každý, nebo by to byly tituly vyloženě odborné, protože každý den přečtu možná několik set stran odborné literatury. Není to čtení, že čtu slovo za slovem, ale je to vyloženě skenování, že těch informací je strašně moc. Ale oslovila mě, nebo vyloženě mi vypadla z té vnitřní knihovny jedna taková knížka, která není úplně známá a
která mi taky vpadla do života jen tak sama, protože to se mi velmi často stává, jako s tou knížkou těch démonek, která mi takhle vpadla, tak jsem zjistil, že mi má hodně co říct. Je to knížka, která se jmenuje Děvčátko Momo a ukradený čas od německého autora Michael Ende, což je autor, který mimo jiné napsal tedy i předlohu pro ten film Nekonečný příběh. A je to autor, který, jak on sám uvádí, píše knížky pro děti od 80 do 8 let. A ty jeho knížky se víceméně ve většině případů zabývají jako nejrůznějšími společenskými problémy, tím naším zrychleným a přetechnologizovaným životem. Tahle ta knížka je vlastně o tom, jak se ve světě, ve smyšleném světě, začínají objevovat agenti, šedí agenti, kteří od lidí, nebo kteří vedou lidi k tomu, aby šetřili svůj čas. A vysvětlují jim, jak je výhodné ušetřit čas tím, že třeba se zbytečně bavíte s přáteli nebo tím, že se věnujete svým koníčkům, a pak jim velice přesně vypovídají, kolik vlastně za ty roky by mohli mít ušetřeného času. A takhle vlastně z těch lidí vyrábí víceméně trošku roboty, který drou od rána do večera, protože nedělají nic, co není efektivní. Ta knížka, byť už několik desítek let je na světě, tak předjímá to, co se skutečně děje. My už děláme pouze efektivní činnosti a tím přicházíme o to nejcennější, a to je náš čas. A ta knížka vlastně pak dochází k tomu, že nějaké děvčátko Momo, které si rádo povídá, má rádo takové ty přirozené věci, a díky jakémusi profesorovi Hoorovi, který je vládce času, tak se mu podaří všechny ty lidi osvobodit. A takové to velké poselství té knihy je, že jakýkoliv ušetřený čas je ztracený čas. Takže ty nejcennější chvilky jsou ty chvilky, které se zdají být jako z hlediska efektivity bezcenné. To, že si povídáte s přáteli, to, že koukáte na slunce. Takže pro mě pokaždé, když si říkám, tohle musím udělat rychle, nebo teď tady odříznu své přátelé, rodinu nebo nějaké zájmy, protože abych ušetřil čas, tak mi vždycky zaťuká na hlavu děvčátko Momo a říká, hele, ušetřený čas je ztracený čas.